Jmenuji se Maria Králová, působím na ekonomicko-správní fakultě, učím tam různé statistické předměty a tak přirozeně představuji most mezi dvěma světy, mezi světem matematické statistiky a mezi světem aplikací v ekonomii, a právě toto propojení těch dvou světů je něco, co mě velmi baví a inspiruje a ráda to dělám. Při výuce mám ráda komunikaci a interakci se studenty, není mi vlastní přístup jeviště hlediště a nemám ráda, když jsou studenti jenom pasivními konzumenty zjevených pravd. Jsem ráda, když se na tom procesu učení podílí aktivně a díky zahraničním zkušenostem s kolegy z Amsterdamu nebo z Norska jsem odkoukala mnoho triků a tipů, jak i v rámci přednášky v aule s 200-300 studentama je více vtáhnout do procesu učení. Takže například první přednášku zahájí tím, že je vyzvat se představit sousedům, kteří sedí po jejich pravé a levé ruce, a důvod je jenom ten, abych je prosíťovala, aby se seznamovali mezi sebou a vytvořili se mezi nimi vazby, protože díky tomu se mohou společně učit. Moje zkušenost je, že studenti se velmi často hodně naučí od sebe navzájem. Já ve své podstatě jsem fanoušek technologií, takže je ráda zapojuji, a na druhou stranu jsem si ale vědoma toho, že osobní vztah je v učitelské praxi možná opravdu jedna z těch nejdůležitějších věcí. Takže MOOCy, Massive Open Online Courses, považuji jako doplněk k výuce, ale ten osobní vztah považuji skutečně za zásadní. Po mnoha letech pedagogické praxe hrozí, že se člověk stane znuděný, nebo že ho ta práce unavuje a nenaplňuje, a pro mě je neustálým motivem to, že vidím, kam se studenti posunují. Vždycky mě velmi mile překvapí, že každý semestr, někdy jich víc, někdy míň, se najdou studenti, kteří ve svém volném čase a v podstatě z osobního nasazení a nadšení pomáhají svým mladším spolužákům. Tak to je pro mě ohromně inspirující a povzbuzující. A studenti jako takový mě mile překvapují v tom, jak jsou mnozí z nich aktivní, jak se zajímají o svět, přichází s vlastními nápady. A vlastně je to pro mě takové povzbuzení, že generace současných studentů jsou aktivní lidé, kteří aktivně přistupují ke svému životu i ke společnosti. Odměnou a vzpruhou pro mě je pracovat s kolegy, kteří jsou plní energie, kteří jsou ochotní přemýšlet nad svojí práci, přichází z nápady, inovují, a všichni se snažíme v těch podmínkách, v kterých působíme, pracovat co nejlépe, takže ta vzájemná energie v rámci našeho týmu je také něco, z čeho mám opravdu velkou radost. Inspirujte!